Opravdovým mistrem v oboru pekárenství se za uplynulých 25 let stala předměřická společnost J4. Založila ji čtveřice původních zaměstnanců tehdejšího pardubického výrobce pekařských pásových pecí společnosti TMS, aby pak postupně na jeho 40-letou tradici navázala. V těch začátkách to bylo velmi složitý, začínalo se prakticky jenom na nějakých servisních opravách pecí, úprava zapařovacích zón, prodloužování pecí a tak dále. Následně vlastně firma J4 odkoupila know-how firmy TMS a začala asi po 2 letech servisování existujících instalací vlastní výrobu pod značkou J4. Společnost si sama začala vyvíjet nové typy pecí a rozšiřovat jejich portfolio. Začínalo se na nějakých cyklotermických pecích, to je systém ohřevu, systém topení té pece, a postupně jsme tyhle systémy ohřevu rozšířili o elektrický ohřev, o přímotopný ohřev, o konvekční ohřev, takže jsme rozšířili to portfolio vlastně 4x. Dnes má společnost J400 zaměstnanců, obrat zhruba 350 milionů korun a přes 700 instalací na všech kontinentech světa, od Ameriky až po Nový Zéland. Cením si toho, že ty přidané hodnoty. Dalšího, čeho si teda cením, je, že firma nemá žádný úvěry. Tak já si osobně nejvíce cením toho odkazu, který nám tady zanechali naši zakladatelé a aktuálně tím, že dochází k jakémusi přechodu generací, tak samozřejmě se budeme snažit to, co tady vybudováno bylo, nejenom udržet, ale i dále rozšířit a zejména nezůstávat tak nějak, neusínat na vavřínech. Společnost J4 se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Královéhradeckého kraje za rok 2018.